Ahoj, já vás vítám u dalšího videa. A dneska jsem se vydal na řeku, jenom takhle na jednu noc. Zkusit tadyhle tenhle úsek, kde většinou nechytám, ale je to tady zajímavý docela. Je tady hezká příroda, ta řeka je tady užší. Je tady klid. Je tady zároveň menší hloubka, než v místech, kde normálně chytávám. Vlastně na jiném úseku tady je kolem 2 metrů všude, spíš 1,5 metru. Zatímco na jiných úsecích, kam chodím na velký kapry, tak chodím spíš na ty hloubky, kde jsou třeba 3 metry i víc. A no, já jsem zvědavý, jak to bude brát. Přijel jsem teď někdy kolem 12. Chytil jsem podhoustvy na mangovou popku, to mě docela překvapilo, ale rovnou jsem ji pustil. A pak se mi povedl takový malinký tloušť na bojlíz. Takže, jak už jste rozpoznali, tak jeden prut chytám na bojlíz, druhý zkouším na metod s tou mango popkou. A uvidíme, no, třeba přes den přijde nějaký kapřík, nebo nepřijde. Zatím je to teda mrtvý, ani ryby se neukazují. Je to opravdu ta hladina úplně čistá, bez jediné nějaký aktivity. Takže přímo tadyhle naproti můžete vidět vlastně výklenek, kam chytám nebo kam nahazuju. Takhle tadyhle do těch míst házím ten metod před tu spadlou větev a tadyhle před tu velkou vrbu házím zase ten prut na bojlíz. Mírně jsem si to tam zakrmil pár kuličkama, jenom opravdu tak decentně, prostě aby tam něco bylo. Nějaký, já nevím, když bych to měl odhadnout, tak půl kila třeba, bohatě to stačí takhle na tu jednu noc, pak ještě teda večer, než bude tma, tak tam ještě pár kuliček přihodím, aby tam byly nějaký čerstvý tvrdý na tu noc. A uvidíme, teď krásně svítí slunce, až moc, je zatím docela teplo, tak uvidíme, jak bude v noci. Tak, byl jsem další dobu bez záběru a teď mi přišel krásný kapřík. Tak kolem 50, možná přes. Já tady mám metr, tak ho změřím, abych neodhadoval. Ale to rozbojoval teda pěkně. A má... Hele, má 54. Takovej, ale je to takový křivohub, tyjo. Má tadyhle asi od dětství už křivější hubu. Ale pěknej, no. Na mangovou popku na ten metod zabral. Tak snad budou chodit za chvíli větší. Ale jak říkám, čekal jsem na něj tyho snad 3-4 hodiny. Vůbec teďkom přes den neberou. Krásnej, zdravej, ale tak půjde zpátky. Takže mám tady tohleto 50-gramový metod krmítko. K němu to je můj obratlík s tím kroužkem, který docela dobře funguje, že ty ryby se nevysekávají. Pletenou šňůru, která odolává vlastně oděru tadyhle kamenům a tak dále. Háček číslo 7 od Foxu White Gape. A tu ananasovou popku. Teda ne ananasovou, mangovou, pardon. A ona, v podstatě je to skoro to samý, ale tam u těch popek je vždycky důležitá spíš ta barva. A to je 12 mm teda popka. A ta montáž bravurně funguje, samozřejmě krátký návazec, hodně důležitý u toho metodu. A krmení používám teď, peletky jsem si nevzal nebo nebral jsem je, nechal jsem je doma a používám čistou směs Robin Red a taky funguje. Takže dlouho jsme tady neměli takovou vsuvku do videa a to je vaříme z TMK Fishing. Dneska tu mám opravdu specialitu. Teď jestli ji najdu, jo tady, mám tady lunch meat. Který rybář nemá lunch meat, tak podle mě není rybář, protože to je tak strašně univerzální jídlo. Nejenom, že na něj můžete chytat, ale za druhý můžete v podstatě uvařit s lunch meatem úplně všechno. Takže já jsem se tady připravil vodu, kterou si teď zažehnu, ale mám tu k tomu, že si tam dám špagety. Zvědavé, jak to bude chutnat. A ono, ty těstoviny jsou všechny stejný. Plyn hoří, tak je to dobrý. Kolikrát jsem si koupil bombu a byl to nehořlavý plyn.
Takže voda už se trošku začíná vařit. A teďkon doporučuju. Jo, někdo mi volá, super. Teďkon se žádnej Ital nebude dívat, protože budu lámat špagety. Ale tady v tom ještě se prostě normálně udělat nedají. Tak. Jsou tam. Teď jenom je uvařit. A ono to je hned vždycky. Ty špagety jsou do 5 minut. Takže špagety už jsou skoro hotový. Teď jenom z toho slej tu vodu. Ještě košnu. Au, au, au. Trošku pálí. Ale jo, to už je dobrý. Mám rád trošku tvrdší, nemám rád takový, ty jsou úplně rozměklý. Ale tohle to je ideál. Tak. Teď jak mám takhle ten lunch meat, tak normálně to tam fouknu celý. Vůbec se toho nebojím. Tak já to musím otevřít. A to je docela blbě. Tak. Takhle hezky vypadá. Bůh ví, z čeho to je, ale chutná to dobře. Vždycky to tam normálně takhle nakrájím, nebo nakrájím prostě vysypu. Ještě dobrý je hovězí maso, takový to v té vlastní šťávě, jak tam je ten tuk. Přece jenom v tom lunch meatu moc toho tuku není. Takže je potřeba to ještě jako pořádně rozmixovat nebo rozmíchat. Toho dost. Aspoň se člověk pořádně nají. Takže jdeme koštovat, dámy a pánové. Výtvor století. Co dodat? Prostě lahoda. Ono na těch rybách chutná všechno, co si budem. Takže přišlo na řadu krmení. Mám to tamhle před tím stromem. Uvidíme, jestli to něco naláká. Zatím teda ryby vůbec neberou. Třeba začnou. Až v noci. Takže blíží se už tma. Jak vidíte za mnou, řeka už utichá do tmy, nebo do takového šera. A já jdu oba dva pruty hodit na boilies. Mám tady připravenou svoji oblíbenou montáž, kterou fakt už snad rok, možná dva neměním, protože se mi osvědčila snad v každém ročním období a v jednoduchosti je síla. Mám tam klasicky olovo na závěsce, potom anti-tangle obratlí, který mi zajede vlastně do té závěsky. A je tam takzvaně na polopevno, takže ta ryba se krásně přisekne. Háček 4. Akorát zimně třeba tam dávám i 6. No a boilies jsem tam mám Winter Expressku a na druhý prut zkusím Euphorii. Takový sladký příchutě bývají docela dobrý. No a samozřejmě k tomu celku ještě dávám PVAčko a hlavně extrémně důležitý tady je backlead, který mi vlastně drží vlasec podél dna a ryby se tak neplašejí a můžou tadyhle po tom krmném místě různě přejíždět. A i třeba pokud přijedou ze zdola, tak je tam ten vlasec, nebude rušit. Takže jdu to tam hodit. Tak, letí to tam do zakrmeného místa. Paráda, úplně přesně. Teď tam ještě dá ten backlead a
nechám to tam až do tmy. Nebo až prostě dokud něco nezabere. A na druhý prut teda dám tu euforii a tu hodím malinko blíž. Nebudu mít oba dva pruty ve stejné vzdálenosti, ale dám jeden malinko blíž, třeba 2-3 metry vedle toho krmného místa. Tak si představte, že celou noc nic. Vůbec nebrali ty velký ryby, prostě tady asi očividně nejsou. Protože na to bojlís prostě nebyl žádný záběr. A když jsem tam dal teďkon opět metod s tou mangovou popkou, tak mi přišel takovýhle malý prcek, který má snad tak 40, možná ani ne. A třeba budou brát aspoň tyhle ty menší ryby ráno, ale bohužel žádný větší kapr se v noci nekonal, no. Není tady žádnej zrovna. A třeba ještě může přijít teďkon přes den, a i když o tom pochybuju, tak ho dopustit. Takže jen co jsem to tam nahodil znova, přišel mi další po nějakých, já nevím, 10 minutách. Tentokrát pěkný liseček. To tady má nějakou tak krásně zdravej, ale opravdu nádherná rybička. Já myslím, že tak kolem 47 by mít mohl, ale je pěkný. Krásně vybarvený. Když takhle s ním zaklepu, tak se jí naježí. Peckovej. Ale je hezky vysoký, no. Tak, jde zpátky. Tak, mám tady na něj menší podběrák, abych ho nerasil v tom velkým. Tak. Já, tady nějaký klacek. Promiň. Tak upaluj. A už odjíždí. Tak hlásím se s dalším úlovkem. Tentokrát takhle pěkný opět liseček. Takový napůl černoch, napůl zlaťák, oranžovák. Tak jde zpátky. Zaplať pánbu za ty mangové popky. Člověka opravdu zachrání vycházku. Ale ten má ještě síly, hele. Pluj. Už. Takže hlásím se s další rybou, tentokrát s jiným druhem. S pěkným tloušťákem. Takovýmhle vypaseným. Hezkej, no. Taky si vzal mango, taky mu očividně chutná. Oni mají tak velkou hubu, že vezmou všechno. Jdu opustit. Tak podívejte, přišel mi takovýhle malý kapřík, jako malovaný. Na tu mangovou popku zase, ale takovýhle prcek. Ale podívejte se na ty šupiny, to je neuvěřitelný. Takovýhle šupiny, nádherný. No nic, jdu ho pustit. Tak tady můžete vidět, táhnu dalšího. Začali brát jak na běžícím páse. Zrovna když už jsem začal balit věci. Ale jsou to takovýhle prostě malý, jedna sorta. Ryby prostě kolem těch 40. Ale s většinou listci. Vidíte všecko na tu mangovou popku. Tak jdu ho podebrat. Tak to je on. Takhle malý nezbedník. Jde zpátky. No berou opravdu jako neskutečně, no. Tyhle ty malý na tu popku. Ta popka opravdu zachránila tuhletu jednu noční výpravu. Hop. Takže dámy a pánové, povedl se mi teď krásný double s tím, že oba kapříci mají přes 50 cm, nebo ten má 50, ten má přes kousíček, ale je to nádherný tlustý lisec veliký. Takže double. Tenhle zabral na boilies, který jsem tam hodil na druhou stranu k větvím, a tenhle zabral na method mango. Takže tohle je ten první šupík. Nádherný. Naježený, a tohle je ten lisec.
Tak. Pecka. To je paráda, co? Takhle jde davlík. Jdu je rychle pustit. Také tady chvíli nechám odpočinout z podběráku, že jednou jsem měl trošku díl na břehu, než jsem stihl vytáhnout tu druhýho. A jsou to nádherný ryby. A tak tenhle šupík už pojede. Tak šup, můžeš jet. Jo, už. Už to vypadá dobře. Teď toho lisáče. Tak. Ježiš, se tam nějak zasek. Dobrý. Už. A už. A zasek se zaploutev. S tím je takový jednoduchý proces. Dobrý. A už pavouba. No, když se vám takhle zasekne za tu ploutev, tak je dobrý dát podběrák takhle nahoru a mírně škubnout. Ono se to, on se hned vyvlíkne. A ploutve kaprům dorůstají vždycky hrozně rychle, takže to není žádný problém. Tak já teď normálně nestíhám ani pomalu nahazovat a teď mi přišel na patentku, na bojlíst na 20 mm od Beescarpu, na tuhletu kuličku. Krásný kapřík další. 49 centiáků, ale typický říčák, takový hezký. Ale nádherný zdravý ryby berou, opravdu. Toto je fakt ukázkový říčák, podívejte. Opravdu dlouhá, hubená ryba, ale krásnej. Žádná šupinka mínus, prostě takhle nádherná ryba, jak má být. Jdu ho pustit. Takže pro dnešní video to bude všecko. Doufám, že se vám video líbilo. Nakonec teda z propadáku to bylo pěkný kaprobraní. Teď začali hezky brát. Teď dopoledne ráno. Včera to byla bída, přes den jeden kapr, v noci vlastně ani ťuk. A začali až teď na ráno, najeli na to krmné místo. Bohužel velký ryby nenajeli, ale tak když člověk jede na tu jednu noc, tak je to kolikrát těžký, protože musí ty velký ryby nějak najít nebo odhadnout, kde by se tak mohly skrývat. A vzhledem k tomu, že ta řeka tady je docela dlouhá mezi jezema, mezi vlastně horním jezem a dolním jezem, tak je to dost dlouhý úsek a ty ryby tady můžou být vlastně na těch 2 kilometrech kdekoliv. A člověk opravdu musí čekat nebo vědět, kde zrovna v tom ročním období jsou. Já jsem si myslel, že budou tady, nebyly tady očividně, jsou tady ty střední kapři. Třeba ty velký budou dole, takže to zkusím zase příště třeba dole. A pokud se vám video líbilo, budu moc rád, když zanecháte like, odběr. A já se na vás budu těšit příště. Mějte se hezky. Petr Zdar.